tenhle ten vlastní prej zlobí bráchu. A ještě něco jiného, ty chceš být na stíku hokejista. Ty jezdíš ale jenom na jedný brusli. Snažíš se na obou? To je dobře, protože my to vidíme. My víme, že je to na hůř. Takže už buďte hodný, už je nechte být, protože oni slíbí teďka, že budou hodný. Být vlastníků, vyděkujeme, že budete hodný, slibujete. Ano. Budeš půjčovat bráškovi hračky, ale budete si je oba zajímat. Ano. A řekněte nám teda nějakou pěknou básničku. To bylo pěkná, to bylo pěkná, to si zaslouží bramblem. Víš, když takhle brečíš. Takže sledujete, že budete hodný, budete poslouchat maminku s tatínkem, budete jezdit na to bruslích. Ano. Hračky jste dostali jednou, my máme z prvního. Tak já to si něco na cestu. Neodmítnej asi. Všechno to vidíme. A čerty necháme ve sklepě, aby tu mohli na vás dohlížet. Protože jistě budete hodná celý rok. Takže maminka kdykoliv může čerta zavolat ze sklepa, ano. Tak my už jdem. Tak se mějte. A buďte hodní. Ano. Děláš papa jakýku? Papa. Děláš papa. Tato, držím, nechápu, že